2. listopadu 2005 oslovil překvapivě Victora Martineze neznámý člověk, který se identifikoval pouze jako anonym. Sám se charakterizoval coby penzionovaný zaměstnanec vlády Spojených států, který byl i s dalšími lidmi zapojen do pozoruhodného případu a který měl zájem kontrolovaně uvolňovat ke zveřejnění příběh 12 amerických vojáků, vědců, odeslaných na jinou planetu do jiného hvězdného systému v rámci dojednané vědecko-technické výměny. Anonym souhlasil, že zpracuje a bude posílat pravidelné zprávy a výňatky z 300stránkového instruktážního dokumentu sepsaného po návratu týmu zpět. Výměnný program Zeta Reticuli. V roce 2005 došlo k postupnému uvolňování důvěrných dokumentů týkajících se přísně tajného výměnného programu 12 členů armády USA na Serpo, planetu v systému Zeta Reticuli mezi lety 1965 až 1978. Odesílatelem byl anonym a podle všeho i další 3 nezávislí členové týmu ze seznamu. Anonym. Nejprve mi dovolte se představit. Moje jméno je Anonym. Jsem penzionovaný zaměstnanec americké vlády. Nechci zacházet do větších podrobností ohledně své minulosti, ale byl jsem zapojen do zvláštního programu. Planeta oněch návštěvníků se nalézá v slunečním systému Zeta Reticuli. Je to dvojhvězda, podobná našemu Slunci. Planeta má 2 slunce, ale jejich uhlí jsou menší. Planeta je nakloněná, což způsobuje, že severní část planety je chladnější. Planeta je o něco menší než Země. Atmosféra je podobná jako na Zemi, uhlík, vodík, kyslík. Zeta Reticuli se nachází přibližně 37 světelných let od Země. Našemu týmu v lodi návštěvníků to ze Země trvalo 9 měsíců. Některé parametry planety. Vzdálenost od prvního slunce 96,5 milionů mil, vzdálenost od druhého slunce 91,4 milionů mil. Měsíce 2, rotační perioda 43 hodin, orbit 865 dní, sklon 43 stupňů, jméno planety, pojmenováno týmem Serpo. Nejbližší planeta Otto. Ta je kolonizována bytostmi, je tam výzkumná základna, ale žádní stálí obyvatelé. Nejbližší obydlená planeta od Serpa je Silus. Jsou tam tvorové různých typů, ale žádné inteligentní formy. Bytosti používají tuto planetu k těžbě minerálů. Výměnný program. Jistá živá bytost s námi navázala komunikaci a poskytla nám data o své domovské planetě. Tato bytost zůstala naživu až do roku 1952, kdy zemřela. Před svou smrtí nás kompletně obeznámila se všemi detaily a prvky nalezenými uvnitř obou lodí. Jednou z těchto věcí bylo komunikační zařízení. Bytosti bylo umožněno kontaktovat svou planetu. Datum setkání bylo domluveno na duben 1964 poblíž Alamogordo v Novém Mexiku. Mimozemšťané přistáli a převzali si těla svých druhů. Komunikace byla vedena v angličtině, bytosti měly jakýsi překladač. V roce 1965
proběhl s těmito bytostmi výměnný program. Pečlivě jsme vybrali 12 vojenských zaměstnanců, 12 mužů. Byli 6 měsíců před misí tvrdě trénováni, přísně prověření a totálně vymazáni z vojenské databáze, jakožto i ze všech systémů civilních. Tito lidé přestali existovat. Byli vycvičeni v různých specializacích. Bytosti přistály poblíž severní části testovací oblasti v Nevadě a 12 Američanů odletělo. Jedna z bytostí zůstala na Zemi. Původní plán zněl, že mise potrvá 10 let s následným návratem na Zem. Avšak něco se zvrtlo. 12 členů týmu se vrátilo až v roce 1978. Když ovšem přistáli na stejném místě v Nevadě, vystoupilo jen 8 mužů. Podle palubního deníku se zjistilo, že jeden muž zemřel již při cestě na cizí planetu v lodi na podivnou celkovou infekci a druhý zemřel při pádu na té cizí planetě. Zbylí 2 se rozhodli tam zůstat. Z 8 lidí, kteří se vrátili, již všichni zemřeli. Poslední v roce 2002. Uvádí se, že zemřeli postupně na následky radiace, která byla na cizí planetě vyšší než u nás. Těm 2, kteří se rozhodli na planetě Serpo zůstat, nebylo nařízeno se vrátit. A ti, kdo se vrátili, byli izolováni od roku 1978 do roku 1984 v různých vojenských zařízeních. Za jejich bezpečnost byla zodpovědná kancelář zvláštního vyšetřování vzdušných sil USA AFO-SI. 8 mužů bylo členy amerických vzdušných sil, 2 byli nějací vojáci a 2 námořníci. Z nich 2 byli lékaři, 3 vědci, 2 specialisté na jazyky, 2 se zabývali bezpečností, 2 byli piloti a 1 byl velitelem, plukovník vzdušných sil. Planeta Serpo. Výměnný tým musel čelit extrémním podmínkám způsobeným prostředím na planetě návštěvníků. Bylo tam extrémní teplo a trvalo více let, než se přizpůsobili. Potrava byla problém, protože lidský zažívací systém tam měl potíže s trávením. Tým si vzal zásoby pouze na 2 roky a když začali docházet, zavedli systém přídělů. Přesto museli jíst také potravu návštěvníků. To způsobilo členům týmu zažívací obtíže, časem si však zvykli. Návštěvníci se snažili vyrobit jinou stravu, ale to se příliš nedařilo. Členové týmu nebyli svými hostiteli nikdy izolováni, ani omezováni. Mohli cestovat kamkoliv chtěli a vidět cokoliv si přáli. Po 6 letech se tým přestěhoval na severní část planety, kde bylo chladněji a kde rostla bujná vegetace. Hostitelé vybudovali pro tým malou komunitu. Jediný problém byl čas. Na této planetě byl zcela jiný. Hostitelé neměli žádné hodinky, nepočítali čas, ani se podle něj neřídili. Dokonce shledávali naše pokusy o zjištění času jako velmi podivné. Bytosti byly ve svém každodenním životě velmi disciplinované. Každá bytost pracovala podle určitého rozvrhu, který nebyl založen na čase, ale na pohybu jejich slunce. Každá malá komunita měla velkou věž, kterou pronikaly sluneční paprsky. Když bylo slunce v daném konkrétním bodě na věži, znamenalo to, že bytosti museli dělat určité konkrétní věci.
Na planetě nebyla nikdy úplná tma, jen se stmívalo, ale tma to nebyla. Bytosti měly čas na odpočinek, avšak jinak, než jak vypadá náš spánkový cyklus. V průběhu jejich dne se odpočítávalo celkem 3krát. Náš tým odhadl, že jejich pracovní doba trvá asi 43 hodin. Bytosti také vůbec nepočítali žádné měsíce či roky. Bylo nemožné určit jejich věk, přestože náš tým našel hroby. Navíc tam všichni vypadali stejně. Populace bytostí na planetě čítala asi 650 000 osob. Nacházely se tam podzemní řeky, které vytékaly do otevřených údolí. Existovalo tam něco jako průmysl. Veškerá potrava se pěstovala, a to buď na polích nebo velkých budovách. Žili tam také různé druhy zvířat, jež vypadala velmi podivně a byla používána k práci. Vůbec se tam nekonzumuje maso. Geologické uspořádání planety se od našeho lišilo. Jen málo hor, žádný oceán, nějaké stromy, něco jim podobného. A pouze jediná civilizace. Planeta má 2 slunce, jejichž záření způsobovalo rovněž problémy. Ačkoliv nosili členové týmu sluneční brýle, jejich oči přesto slunečním svitem trpěly. Radiace na planetě byla o něco vyšší než na Zemi a proto měli členové týmu po celou dobu těla zahalená. Bytosti nedisponovaly žádným druhem ochlazování. Teplota se pohybovala v centrální části mezi 34 až 46 stupni Celsia. Byly tam mraky, déšť jen zřídka. Bytosti nemluvily, vydávali jen jakési zvuky, které se členové našeho týmu snažili překládat. Po 5 letech jsme měli jejich řeč kompletně přeloženou do angličtiny. Některé bytosti pomocí přístroje u pasu byly schopny mluvit anglicky, ale významům některých slov vůbec nerozuměli. Během cesty každý člen našeho týmu pravidelně cítil závratě, byl dezorientován a trpěl bolestmi hlavy. V lodi se neprojevil vůbec stav bez tíže. Loď byla nesmírně velká a členové ji směli prozkoumat.